Tak, takže dobrý den po druhé dneska pro ty, kteří jste sledovali předchozí díl. Já tady vítám Lukáše Blažeje, který je čtyřka na kandidátce do Evropského parlamentu. Dneska teda v téhle druhé části se víc zaměříme na udržitelné témata. V podstatě něco už jsme nakousli v tom předchozím, nicméně se tady dostaneme víc do hloubky. A já bych teda v té úvodní části dal prostor Lukášovi, který si pro nás připravil takovou 10-minutovou prezentaci o globálním oteplování, které vlastně samozřejmě může být tématem, tak jak v ní máme teďka každodenní téměř už mediální zprávy o tom, co se děje s planetou, jakým způsobem se k tomu staví třeba Česká republika, dost komplikovaně, řekl bych. Nicméně předám teďka Lukáši tobě slovo, ještě bych ti to teda připravil tady u nás na obrazovce. Je to tvoje, pojď se ujmout globálního oteplování. Já jsem si na úvod připravil krátkou prezentaci, protože asi ne každý, kdo ten pořad sleduje, tak je informován o tom, co to vlastně globální oteplování je a jaká jsou ta data za tímhle tím pojmem. Protože zvlášť v České republice se ta debata drží pořád ještě na takové populistické úrovni a někdo může si myslet, že vlastně globální oteplování znamená nějaké korálové útesy, které se nás netýkají a to, že třeba v únoru budeme moc na koupaliště a tím to vlastně končí. Takže jsem si připravil pár statistik. První se týká koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře. Oxid uhličitý je jeden z hlavních skleníkových plynů. Ovlivňuje to globální oteplování třeba ještě metán a další, ale oxid uhličitý je ten hlavní. A tady můžeme vidět, jak se vyvíjely koncentrace vlastně 400 000 let před dneškem až do dneška. A můžeme vidět, že to má určitou klesající a stoupající tendenci, že tam jsou určité cykly. A tímhle s tím argumentují ti skeptici, že je to vlastně naprosto přirozené, že stoupá ta koncentrace a že bude pak zase klesat. Ale je důležité se na to podívat tím způsobem, že to stoupání většinou trvalo tisíce až desetitisíce let a pak statisíce let trvalo ten pokles zase. Zatímco teďka jsme se jednak dostali nad tu hranici, nad kterou to v historii vystoupalo, koncentrace, a zároveň během 50 let jsme koncentraci zvýšili víc, než obvykle trvalo třeba za 10 000 let. Takže my prostě jsme zvládli za 50 let zvýšit tu koncentraci víc, než kdykoliv v historii. Také je důležité si uvědomit, že to, že snížíme emise, neznamená, že se jakkoliv sníží koncentrace, protože když jednou vypustíme oxid uhličitý do atmosféry, tak on už tam prostě bude, dokud ho nějakým způsobem neodebereme. Takže když teďka snížíme emise o 45%, tak je to sice hezké, ale ta koncentrace pořád poroste, protože tam pořád budeme přidávat nějaký oxid uhličitý. Takže proto je potřeba co nejdřív přejít na bezuhlíkovou ekonomiku a začít ten oxid uhličitý z atmosféry nějakým způsobem odebírat, což ještě pořád nemáme úplně vymyšleno, jak to chceme dělat. Takže teď vůbec se snažíme snížit to vypouštění a teprve se blížíme k tomu, že začneme řešit, jakým způsobem z atmosféry odebírat. A také je potřeba si uvědomit, že ty důsledky nejsou okamžité. To, co teďka cítíme, tak jsou vlastně ty koncentrace někdy z roku 1980, protože to nějakou dobu trvá, než začne mít ten vypuštěný oxid uhličitý, ty důsledky v atmosféře. Takže i když jako bychom zítra začali úplně, no, přestali bychom vypouštět jakékoliv emise, tak pořád se bude planeta oteplovat a pořád se budou ještě nějakou dobu zhoršovat ty důsledky. Tady to je stav globální teploty v roce 1884, data jsou z NASA a tohle je stav z roku 2018, takže tady je, myslím, celkem jasně vidět, že ta planeta se otepluje. Ještě jsem vytáhnul jeden konkrétní rok, na kterém je dobře vidět něco, co chci demonstrovat, a to je rok 1993. Můžete vidět, že v oblasti Severní Ameriky se ve skutečnosti vzduch ochladil. Takže to, že se děje globální oteplování, znamená, že se ta teplota zvyšuje globálně. Neznamená to, že nejsou nějaké lokální extrémy. Globální oteplování třeba o 10 stupňů může v reálu znamenat, že na nějakém místě se třeba ochladí o 10 stupňů. Nejde říkat, že prostě proto, že se teďka ochladilo, tak se neděje žádné globální oteplování. Tohle to je, myslím si, že jo, tohle je arktický ledovec 1979 a 2012.
takže je vidět, že klesá i ta masa ledové plochy. Samozřejmě opět to nějakým způsobem fluktuje. Vybral jsem rok 2012, protože tam je to vidět nejextrémnější, pak třeba v roce 2013 může být mírně vyšší a zase 2014 menší. Důležité je ten dlouhodobý trend, který je takhle snižující se. Vlastně tak nízká masa jako v roce 2012 nikdy předtím nebyla zaznamenána v historii. Stejně tak se snižuje ta masa, tady to můžeme vidět na grafech, na Antarktidě a v Grónsku. A s tím samozřejmě stoupá hladina oceánu, protože když se rozpouští ledovce, tak ta voda musí někam jít. To je jedno, to předpokládám, že není příliš vidět, ale je to předpokládané trendy, nakolik bude pršet v různých oblastech světa. Můžeme vidět, že zatímco třeba v těch severských zemích naopak se srážky navýší, tak v těch středoevropských a zvláště v těch třeba afrických tak se výrazným způsobem sníží množství srážek. A jaké to vlastně bude mít dopady? Tak první dopad jsou vlny veder, to můžeme vidět už teďka. Ty způsobují nejenom přímo úmrtí, zvláště u starší populace, ale taky výrazně ovlivňují třeba úrodu. Také budou silnější bouře, což opět, no obecně klimatické extrémy, nejenom bouře, ale i třeba povodně. Takže když se řekne třeba, že bude sucho, tak to neznamená, že pak jako nepřijde povodně, a protože máme povodeň, tak není sucho. Prostě to jde ruku v ruce, je to součástí destabilizace toho systému jako celku. Takže bouře budou vést nejenom k úmrtím a k škodám na majetku, ale prakticky pořád vycházejí nové výzkumy, které ukazují, jaké všechny dopady globální teplování bude mít. Zrovna u těch bouří je zajímavé, že bouře už budou tak silné, že dokážou roztrhat pilová zrna. Teďka vlastně alergici se nejvíc bojí toho, že se jako rozšíří pilová zrna, ale v momentě, kdy se ještě více oteplí, tak ty bouře už budou tak silné, že ty pilová zrna přímo roztrhají. Tím pádem exponenciálně naroste počet těch pilových částic a výrazně to zhorší alergie. Stejně tak bude sucho, což povede k neobyvatelnosti některých oblastí a s tím spojenou environmentální migrací, která bude nesrovnatelná s tou migrační krizí roku 2015, protože se prostě celé kontinenty stanou neobyvatelné, zvlášť Afrika, v případě, že se nám nepovede to globální teplování zastavit. Dalším důsledkem je acidifikace oceánů, což povede ke změně mořské bioty, zvláště různých lidí závislých na třeba na rybářství jako zdroji obživy. Stejně tak se sníží úroda. Zajímavé je, že třeba ty plodiny, které se podaří vypěstovat, tak budou mít nižší živiny. Pokud si dobře pamatuju výzkumy, tak to byl zinek až nějaké další minerály, což pro nás v Evropě třeba není takový problém, protože my si prostě dokoupíme nějaké tabletky a ty minerály dostaneme, nicméně v těch chudších oblastech prostě i když se jim podaří pěstovat, tak tam budou mít problém se zajištěním optimální výživy. Co je třeba nečekaný důsledek, tak u nás můžou být tropické nemoci, protože tady přežijou komáři, kteří jsou nositeli viru Zika, kteří v současnosti v tom našem klimatu nejsou schopni přežít, a zároveň se zvýší znečištění ovzduší. Tady jsem vybral jednu takovou spíše infografiku, jak zhruba bude vypadat svět, pokud by globální oteplování dosáhlo 4 stupňů Celsia. Momentálně jsme na nějakých 0,8 stupních Celsia, počítá se to vždycky oproti hodnotám před průmyslovou revolucí. Snažíme se globální oteplování udržet pod 1,5 stupně Celsia, nicméně s tím, jak je ten efekt vypouštění skleníkových plynů odložen, tak pravděpodobně, i kdybychom teďka zastavili veškeré vypouštění, tak už se pod těch 1,5 stupňů Celsia nedostaneme, takže momentálně ten cíl, který je realistický a je stanoven jako závazný v Pařížské dohodě, tak jsou 2 stupňa Celsia. Nicméně, pokud by se nám nedařilo plnit ty cíle, tak dosáhneme časem těch 4 stupňů Celsia, a tady jsou vidět právě ty důsledky, kde můžete vidět, že někde kolem toho Česka začíná oblast, kde se poušť mění na úrodnou oblast. A samozřejmě, když si vezmete, když si uvědomíte, jaké vlivy tohle to bude mít na lidskou populaci, že vlastně většina světa nebude najednou obyvatelná, protože bude pouští, a svět tím pádem bude moct podporovat třeba, dejme tomu, 1 miliardu nebo ještě méně obyvatel. A co budou dělat všichni ty ostatní? Tak to rozhodně není věc, kterou bychom měli brát na lehkou váhu. Tady jsem jenom
vybral, abych ukázal, že boj s klimatickou změnou nemusí nutně vést třeba k útlumu hospodářství, třeba zvyšování kvality vzdělání vlastně sebou nenese téměř žádné negativní efekty a naopak bude mít pozitivní efekt na boji s klimatickou změnou. Stejně tak třeba snížení chudoby, byť tam je nějaké zhoršení v míře toho, že bude potřeba větší množství energie a větší množství zemědělské plochy, tak ve výsledku to povede díky synergickému efektu k boji s klimatickou změnou. To znamená, i s klimatickou změnou se dá bojovat i tím způsobem, že budeme podporovat ty na první pohled čistě společenské záležitosti, které vlastně by nám nepřišly, že mají s klimatickou změnou nějaké spojitosti. Tady jsem vybral to znečištění ovzduší, protože to je něco, co zrovna v České republice nás trápí a co má souvislost se s globálním oteplováním. Kvůli znečištění ovzduší v Evropě umírá kolem 790 tisíc lidí ročně. Je to rozděleno podle těch různých typů nemoci. Zajímavé je, že u nás už, myslím, že v roce 1970, zrovna v Ústí nad Labem, ze kterého pocházím, byl proveden vědecký výzkum, který zjistil, že vrozené vady jsou dvakrát častější než v Praze, spojené s nízkou kvalitou ovzduší. Tehdy to samozřejmě komunistický režim chtěl utajit, takže tomu vědce bylo hned další den řečený, že zkoumá utajované skutečnosti a ten výzkum se nedostal ven až do revoluce. Ale kvalita ovzduší má výrazný vliv a je prostě přímo spojitelná s naším zdravím. A ještě jako mírně mimo klimatickou změnu bych zmínil takzvaný jako den, kdy překročíme množství řekněme materiálu, energie, prostě toho, jak nás planeta může podporovat. Jo, když si vlastně vezmeme, kdyby se všichni na světě chovali stejně jako obyvatelé určitého státu, tak po jakou dobu by nás planeta byla schopna zásobit. V Evropské unii jsme se dostali na 10.5. jako ten den, kdy vyčerpáme všechny ty zdroje, které jsou jakoby pro nás alokovány na celý ten rok. To znamená, kdyby se všichni chovali jako obyvatelé Evropské unie na světě, tak bychom potřebovali 2, něco planet Zemí, aby jsme tady mohli žít. A další třeba velký vliv je na biodiverzitu. Tady jsem jenom vytáhnu výzkum, který říká, že za posledních 27 let klesl počet, ta biomasa opylovačů nebo celkově hmyzu o 75%. A právě jako významný vliv to má na opylovače, protože když nebudou opylovači, tak stěží můžeme udržet zemědělství. A pak bychom museli třeba pěstovat všechno hydroponicky v nějakých uzavřených halách, kde bychom měli prostě populaci třeba čmeláků jenom čistě do té haly, aby nedocházelo k nějaké kontaminaci sněžkem. A pokud nezačneme něco dělat s globálním oteplováním, tak to je ta budoucnost, která nás čeká. Tak to jsem jenom takhle krátce na úvod, aby jsme všichni měli ta stejná data. Samozřejmě všechno je to dostupné online, takže si to můžete ověřit a můžete si o tom přečíst více. No, tak to samé pozitivní zprávy. Já bych možná na tomhle teda navázal a zeptám se tě. V podstatě asi jako všichni známe takové to rčení, že na mrtvé planetě nebudou žádné politické strany a v podstatě, že se z tohohle tématu začíná stávat jako velmi naléhavé, atraktivní, možná ne úplně v tom obsahu slova, ale minimálně jako využitelné politicky téma. Já bych se nejprve zeptal, aby z nás zase trošku uklidnil, jestli ještě si myslí, že je možné tyhle trendy zvrátit a jak případně na to. Já chápu, že není asi žádné univerzální jednoduché řešení, ale co ti napadá, co můžou být nějaké věci, které můžeme dneska politicky nebo i jinak? Jo, to jsou dvě otázky v jedné. Ano. To, jestli se s tím dá něco dělat. Bohužel už existují pesimistické hlasy z vědecké komunity, které říkají, že tím, že roztává permafrost, který má uložené obrovské množství oxidu uhličitého, tak jako vědecký fakt je, že když se dostane přes nějakou hranici, roztaje určité množství, tak už to bude cyklický efekt. Prostě ta planeta se bude čím dál tím víc oteplovat, čím víc se bude oteplovat, tím víc to bude roztávat. A vlastně člověk už v tom nebude moc nic dělat, protože to, co vypouští, už nebude mít vliv, protože
to ohřívání se bude vlastně udržovat samo. A otázka je, jestli jsme tohodle z toho bodu už dosáhli, nebo ještě ne. Případně jako jestli, když uděláme všechny opatření, které udělat můžeme, tak jestli dokážeme zabránit tomu, aby jsme se v budoucnu do tohoto bodu dostali. Já si myslím, ty výzkumy k tomu nejsou jednoznačné. A já si myslím, že prostě je naší zodpovědností udělat všechno pro to, aby jsme tomuhle zabránili. I v případě, že prostě by se teda stalo, že už tomu zabránit nemůžeme. Prostě naší zodpovědností je se teďka snažit. Vzhledem k tomu, jak obrovské důsledky to bude mít vůbec na lidskou civilizaci, tak si nemůžeme říct, no vlastně je možný, že už s tím nejde nic dělat, tak teďka si budeme všichni jezdit autama, lítat na dovolený a užijeme si těch posledních 100 let, který lidský civilizaci zbývají. To je přístup, který prostě nemůžeme přijmout. Co se týče těch konkrétních opatření, tak jedno z nich je okamžitě snížit množství oxidu uhličitého, který je vypouštěn do atmosféry. To se dá jednak dělat opatřením v rámci Evropské unie, ta jsou už přijatá. Myslím si, že vznikl tam kompromis, který lepší už nebude. Teď je důležité, aby ten obecný cíl, který se nastavil v rámci Evropské unie, tak byl dodržován pak v konkrétních odvětvích. Třeba v osobní dopravě byl ten původní cíl vypočítaný na 45% snížení emisí o 45% v osobní dopravě do roku 2030. Nicméně pak přišli ti lobbysté automobilového průmyslu, kteří samozřejmě oprávněně říkají, když bychom měli tenhle cíl, tak se zdraží se nové automobily o tolik peněz a tím pádem doprava bude o tolik dražší a prostě základní potraviny, které se musí dopravovat, tak zdraží o tolik a to přece lidé nechtějí a přece byste nehlasoval proti lidem. Takže nakonec toho cíle 45 byl cíl 40, pak to byl cíl 35, který se schválil. A bohužel tohle se děje napříč všemi těmi politikami, že vždycky přijde ten daný lobbysti daného odvětví, kteří mají ty oprávněné připomínky, že to povede zvedání cen a většinou se jim teda podaří snížit ten cíl, jenomže pak se nám může stát, že prostě nedosáhneme toho celkového cíle. A v takovém případě, jak jste viděli tady v úvodu, pak bude úplně jedno, jestli benzín by dneska byl o 5 korun dražší a jestli chleba by zdražil o korunu, protože je dost možný, že prostě tady žádný ten chleba mít nebudeme. Takže já si myslím, že je prostě velmi důležité držet se těch cílů a plnit je, i když to třeba není voličsky úplně atraktivní a je možné to podat tak, že Lukáš Blažej hlasuje proti zájmům českých občanů, protože chce jim zdražit potraviny. Protože ve výsledku prostě, když to dělat nebudeme, tak ty ceny se zvednou ještě víc. A další věc, ve které vidím nevyužitý potenciál částečně, je vyjednávání s dalšími zeměmi, protože byť Evropská unie je místo, kde začala průmyslová revoluce a která teda nese velký podíl na tom celkovém množství CO2 v atmosféře, tak samotné opatření tady u nás nic neznamenají. Když by se prostě nepřipojila Čína, Indie, Rusko, Amerika a další velmoci, tak by to sice bylo hezké, že my tady nic nevypouštíme, ale na tom globální sféře by to vlastně nic neznamenalo. Čína si naštěstí uvědomila, že jí to globální oteplování ohrozí nejvíc. Samozřejmě největší vliv bude mít na ostrovní státy, které úplně zaniknou, ale Čína nemá dostatek prostředků, není dostatečně rozvinutá, aby se mohla vypořádat rychle třeba s tím, jaký poklesne úroda, poklesne množství živin v potravinách a podobně. Takže teďka masivně investuje do obnovitelných zdrojů energie, momentálně zhruba 1,6krát více než Evropská unie. Tím jako nechci říkat, jak je Čína skvělá, protože tam, když se řekne obnovitelný zdroj energie, tak to znamená třeba 3 soutěsky, což je vlastně ekologická katastrofa na tom lokálním, z lokálního pohledu. Nicméně z toho globálního pohledu rozhodně tam dělají všechno pro to, aby snížili ten příspěvek Číny k celkovému množství CO2 v atmosféře. Nicméně, jak jsme si mohli všimnout, tak Donald Trump oznámil, že Spojené státy odstupují od Pařížské dohody a že teda nehodlá plnit ty klimatické cíle a tam je prostor pro nějaké mezinárodní vyjednávání. A to je ta hlavní výhoda Evropské unie. Prostě kdyby tady Česká republika se snažila vyjednávat s Amerikou nebo s Čínou, tak prostě to nemá smysl, protože je to Česká republika jenom. Ale v momentě, kdy to jsou všechny evropské státy, tak už tvoříme velmoc, už tvoříme
nějaký ekonomický potenciál, který má tu svoji sílu ve vyjednávání. Takže to je něco, na co bychom se měli soustředit během dalších 5 let v Evropském parlamentu. Co si třeba myslíš o Carbon Tax, tak jak fungovala třeba v Británii, kde se jako relativně rychle podařilo přejít z uhelných elektráren na alternativní, jakým způsobem vlastně vnímáš ty roli peněz, které mají být tím jako nástrojem, jak vlastně změní ten přístup vůbec? Piráti obecně zastávají ten názor, že cena výrobků by měla reflektovat všechny negativní externality, které jsou spojené s výrobou těch výrobků. Protože jinak prostě to, že si letíte letadlem třeba za 300 do Londýna, tak sice to stojí 300, ale další třeba 200 za vás zaplatí stát, který pak řeší ty dopady globálního teplování, další 100 to bude stát farmáře a další třeba 50 korun toho konečného spotřebitele. Takže my si myslíme, že ty náklady by neměly být přenášeny na celou společnost, ale měly by být součástí toho, co zaplatí ten primární konzument. Takže my nechceme jako rozhodně zakazovat třeba leteckou dopravu nebo takhle radikálně to řešit, ale chceme, aby prostě ty ceny odpovídaly těm reálným dopadům. A pak se můžou přesně ty prostředky vybrané tímhle způsobem využít na boj s klimatickou změnou. Takže myslím si, že uhlíková daň je rozhodně jeden z těch správných kroků, které jsme měli učinit. Tak jak ještě vnímám Piráty jako vlastně stranu progresivní, spojenou s technologiemi a tak dále, vnímáš to tak, že třeba lidstvo se může tím svým jako posunem ve vědění a v použití technologií nějakým způsobem zachránit. Já jsem teďka viděl nedávno nějaké jako klimatické jednotky na střechách budov, které vlastně stahují CO2 a tak dále. Jako myslíš si, že třeba nějaké takovéhle řešení jsou jako ve hře, jakým způsobem jako třeba zbavovat CO2? My na to v podstatě spoléháme, protože to, co teďka můžeme dělat, jediné, na co máme technologie, tak je okamžitě přejít na bezuhlíkovou ekonomiku, aby jsme nic dalšího nevypouštili. Nicméně, jak jsem říkal, prostě emise nerovná se koncentrace, ta koncentrace tam už prostě je a my musíme z atmosféry dostat vůbec, aby se globální klima ustálilo na nějaké teda pravděpodobně vyšší teplotě, která bude mít nenávratné dopady na určité věci, ale nebude prostě tak fatální, nebude úplně destruktivní pro lidskou civilizaci. Takže teď se masivně investuje do výzkumu, jsou různé nápady, jak stahovat oxid uhličitý z atmosféry, ale prakticky jediný, který je spolehlivý jako na nějakou střednědobý výhled, je masivně začít sázet lesy. Byť samozřejmě ty to prostě stáhnou do sebe, ale v momentě, kdy se pak jako ten strom spálí, tak se to zase uvolní, ale je to způsob, jak nějak v střední době snížit tu koncentraci. A vyvíjí se technologie, kterými přímo filtrovat vzduch a zachytávat CO2, ale žádné ještě nejsou na tak vysoké úrovni, aby se mohly nějak komerčně nasadit a používat ve velkém. Všechno je to zatím experimentální a my tak nějak spoléháme na to, že se nám povede to vyzkoumat a bude to nějak vůbec komerčně využitelné, nebo bude to vůbec v dosahu našich ekonomických možností. Jak je to vlastně Česko s prosazováním udržitelné agendy jako v porovnání s Evropskou unií? No, strašně, já myslím, že to můžeme vidět všude kolem sebe, ať už je to výrok premiéra, který říká, že rozvoj průmyslu nemůže bránit ochrana životního prostředí, nebo to, co vůbec putuje z našich ústředních správních orgánů, ať už je to Národní klimaticko-energetický plán, který se snaží zachovat nám tady uhelné elektrárny, nebo plán zlepšování kvality ovzduší, který vlastně nedělá nic pro to, aby se zlepšilo ovzduší. Prostě tady v Česku se reálně nic nedělá pro boj s klimatickou změnou. A naopak se bojuje proti tomu a říká se, Evropská unie nám tady přikazuje, aby jsme třeba měli určitý objem obnovitelné energie v dopravě a to, že my jsme si samozřejmě řekli, budeme mít biopaliva, protože tam jsou určité vládní zájmy v tom, tak to už je jako naše chyba v reálu. Evropská unie s tím nemá nic společného, ta nám jenom řekla podle toho cíle, že máme mít určité procento a my jsme to tady prostě udělali blbě, to samé třeba se solárními elektrárnami. A přijde mi, že vlastně to, co nám nenařídí Evropská unie, tak se tady neděje v České republice. A
teď už teda politici začali cítit, že je to pro lidi téma, takže můžeme na billboardech sem tam vidět, jak budou chránit životní prostředí, ale bohužel to jejich hlasování tomu neodpovídá. Myslíš, že je to jako pozůstatek třeba toho, co tady zanechal bývalý prezident Klaus, už v podstatě, jestli tím, že tady byla takto jako pozměněna takto pozměněné nazírání na věci udržitelnosti a relativizováno, dejme tomu, že to v těch lidech hodně zůstalo, nebo že tady vlastně jsme nějak specifičtí a nevěříme na ty věci, že potom není poptávka? Myslím si, že to může být tím, že to bude tou bagatelizací minulosti, takové to globální oteplování se neděje, nebo globální oteplování se děje, ale nemůže za ní člověk. Spojené s tím, že vlastně neobjevil se žádný politik, který by to nějak rozumně uchopil. Prostě snažila se o to strana zelených, která to pojala velmi nešťastně, nebo mediálně to bylo komunikováno velmi nešťastně. A pak výsledek je takový, že zase jsme v celoevropských datech nejhorší, když se Eurostat ptal, nakolik se bojíte globálního oteplování, tak zase jsme skončili úplně nejhůř. A je zajímavý, že v porovnání třeba s ostatními mocnostmi jsme na tom docela špatně, protože třeba obyvatelé Ruské federace se bojí o 10% víc globálního oteplování než tady u nás. Takže to je něco, co musíme, myslím si, změnit jako první věc, protože jakákoliv politika nelze v demokratické společnosti nutit těm lidem. Lidé musí vědět, proč se přijímá a musí být s tím ztotožnění nebo prostě přijmout, že je důležité, aby taková politika existovala. Takže úplně první opatření by měla být komunikace s lidmi, prostě vysvětlit jim, co globální oteplování znamená, a nejenom tou globální optikou, to znamená zaniknou nějaké ekosystémy, sníží se biodiverzita, protože to lidem nic neřekne. Mělo by to být, co to bude znamenat pro vás, co se prostě stane s tím polem, které máte teďka za barákem, a co se stane s cenou vašich potravin a s vaším cestováním a podobně. Co konkrétně vlastně Piráti by chtěli, nebo ty, že se udržitelnosti věnuješ, tak co máte v plánu v Evropském parlamentu prosazovat? Co jsou ty nejpodstatnější věci? Tak jak jsem tady říkal, je to hlavně ten boj s klimatickou změnou, kdy na evropské úrovni už ty cíle jsou přijaté, takže my musíme hlavně sledovat to a upozorňovat na to, aby se plnily, a přenášet ty informace sem do Česka a dohlížet na to, že tady v Česku se to správně implementuje, to, co nám se podaří na evropské úrovni prosadit. A kromě toho je to pak prosazování těch principů, třeba zapojení občanů do rozhodování a transparence, aby ta rozhodnutí přijali za svá. Jinak myslím si, že na evropské úrovni už je ten problém přijímaný natolik důrazně, že vlastně jako nemůžeme říkat, my tam teď přineseme to téma globálního oteplování, protože tam už se v reálu řeší posledních 10 let velmi intenzivně, pracují na tom ty nejlepší evropští odborníci, a rolí politiků je hlavně přenášet ty informace. Takže tady nám vystupují ještě některé otázky, na které se ptali účastníci, tak tady jsme se v tomhle trošku zduplikovali. Já teďka zrovna ještě tím, že jsem se tomu tématu maličko věnoval, tak bych se tě chtěl zeptat na roli jednorázových plastů, jakým způsobem jako to vnímáš. To vlastně nějakým způsobem Evropská unie nastavila, že do roku 2025, tuším, ta redukce musí být o nějakých 70%, nebo tuším, jestli to pamatuju dobře. A jak to vlastně, jako toto padne vymáhat, jakým způsobem my můžeme jako stát v rámci Evropské unie najít tu cestu, a je to nějak vynutitelné, jak se potom postupuje v tomhle? Když se řeknou plasty, tak hodně lidí si vzpomene na ty docela teda tragické fotografie z moří a z různých přímořských oblastí, kde můžeme vidět třeba prostě živočichy, kteří jsou uvězněni v nějakém kusu plastu, a jak rostly, tak oni vlastně už jim zničili všechny vnitřní orgány, nebo to, že třeba ptáci krmí své mladé kusy plastu a ti pak jako umírají z žaludku plnými plastu. A říkáme si, no ale já tady prostě chodím do žluté popelnice, všechno tam recykluju, moře tady nemáme, do Vltavy to nevyhazujeme, takže nás se to nějak netýká. Ale realita je taková, že až do nedávna velká část našeho plastového odpadu končila právě v Číně, která nemá úplně zodpovědný přístup k tomu, jak nakládat pak s tím odpadem, který ani Čína nevyužije.
protože zkrátka pro plasty nemáme druhotné využití. Jenom jako velmi malá část plastů se dá recyklovat a ten zbytek se stále využívá momentálně jako tuhé palivo ve spalovnách, ale vlastně nemáme žádný způsob, jak to vrátit znovu do toho oběhu. Takže proto je potřeba snížit používání jednorázových plastů, protože prostě recyklovat nejde z podstaty věci. A ty, které recyklovat jde, tak nějakým způsobem degradují. Prostě jako když se recyklují dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tak po páté už třeba recyklovat nejdou. Vymahatelné to pak určitě je, prostě tady můžeme velmi jednoduše sledovat, co se prodává za typy plastů. Jsou třeba odvětví, kde jsou plasty nenahraditelné, jako je zdravotnictví, tam je jasné, že prostě nemá smysl zakazovat plasty, ale určitě není důvod, proč by třeba brčka měl být z jednorázového plastu, když můžou být úplně jednoduše z biodegradabilních materiálů a ani to vlastně nespůsobí nějaký nárůst v ceně. No, jak je to vlastně, že já vidím tu roli vzdělávání jako podstatnou část toho mixu, že jo, aktivit, ale teďka třeba i studenti sami jsou ti, kteří jako nastavují té společnosti do zrcadla, Greta Thunberg a stávky, klimatické stávky studentů. Myslíš, že toto je třeba cesta, jak jako tlačit na politiky a jestli je to efektivní cesta, jak se dá jako nějakého obratu docílit? Stávek je teďka tady na různé témata spousta, tak... Záleží asi stát od státu, protože zatímco v jiných státech opravdu to, že prostě i ty děti jdou demonstrovat, že už je to tak prostě špatné, že musí chodit ty děti a vysvětlovat jako rodičům, jak velký je to problém a že se to vlastně týká hlavně té další generace, tak u nás mi přijde, že ty stávky vlastně příliš velký vliv nemají, protože tady se řekne, jako děti se chtějí vyhnout škole a vlastně neví, o čem mluví a vůbec jsou to děti, tak co by nám měli mluvit do veřejných záležitostí, nic o tom nevědí. A ten efekt to zase takový nemá, takže já doufám, že v momentě, kdy se toho ujmou politici nějakým zodpovědným způsobem a doufám, že teda Piráti budou jedni z nich v Evropském parlamentu, tak pak se podaří pohnout s tím veřejným míněním a i třeba právě pak s dopadem takovýchhlech akcí, protože teďka s tím, jak je nastavená česká společnost velmi skepticky vůči globálnímu oteplování i vůči nějaké kontrole politiky nebo politice obecně, tak prostě mi přijde, že ty demonstrace vůbec nemají dopad. No to asi, a možná proto jsem se taky trošku ještě na to ptal, odtud se mohou brát vlastně potenciální voliči Pirátů, že máte tu voličskou základnu hodně posunutou i vůči mladým, respektive myslím si, že z nějakých průzkumů to vypadalo, že z těch studentských voleb vy jste byli první strana do Evropského parlamentu, nebo místě, kde jste se první, takže vlastně je tohle to pro vás určitě důležitá cílová skupina, respektive jaké věci máte v programu pro mladé? Co je něco, co teď napadne? No pro mladé tam máme budoucnost. No, to je... Já se hlavně věnuju životnímu prostředí, takže to můžu říct takhle. Ale myslím si, že hlavní vlastně na to, co bychom se měli zaměřit, tak jsou naopak starší lidé, protože ti mladí si k nám cestu najdou. Ti už nevnímají politiku jako nějaké sprosté slovo povětšinou a jsou schopní třeba číst zahraniční média a udělat si vlastní názor a získat přehled. Byť samozřejmě tím neříkám, že jako nemá cenu je vzdělávat a že jako nebylo by potřeba nějak bojovat s fake newsy u mladé generace, ale ten podíl lidí, kteří se nedostanou k informacím, je tam mnohem nižší než u těch starších generací. Takže myslím si, že bychom se měli v informování zaměřit právě spíše na tu starší generaci, která častokrát třeba jediným zdrojem informací plně jsou noviny. Třeba vůbec nejsou pravidelně na internetu nebo neumí odlišit nějakou zavádějící zprávu od pravdivého zpravodajství. A to jsou hlavně ti lidé, kteří bychom měli přesvědčovat nebo vysvětlovat jim, co děláme a přesvědčovat o tom, že je to důležité. Protože u těch mladých, jak bylo řečeno, už prostě v těch studentských volbách vyhráváme a oni jsou schopni si náš program na internetu přečíst a vlastně mnohem efektivněji ten čas strávíme tím, že se budeme věnovat lidem, kteří vůbec třeba přístup k internetu nemají a kteří pak ve výsledku výrazně ovlivňují ten výsledek voleb. Jak bylo vidět třeba v Británii, byli to ti starší, kteří vlastně prosadili Brexit. Kdyby hlasovali jenom ti mladí, tak Británie
s velkým přehledem zůstane v Evropské unii. Teďka to souvisí s tím, co jsem se ještě chtěl zeptat dál. Vy v programu uvádíte, že chcete zvýšit informovanost a transparentnost informací o stavu životního prostředí, jak se tohle můžu prakticky představit, co to bude obnášet, nějaké PR zprávy, nebo budete komunikovat přes nějaké sociální kanály a tak dále, jak to chcete dělat? Tak jednak můžou to být nějaké řekněme tiskový servis pro česká média, která se vlastně vůbec nevěnují tím evropským tématům a tím méně evropským tématům životního prostředí. Můžou to být třeba Pirátské listy, což je koncept, který se nám už osvědčil a byli bychom schopni teda výrazně zvýšit ten náklad a dostat ho i k lidem, ke kterým se to zatím nedostane. Ale myslím si, že tu transparenci a zapojení do rozhodování je potřeba prosazovat i do legislativy, protože jak můžeme vidět tady na české úrovni, tady se prostě osekává, jak to jde, ať už je to vyřazení veřejnosti ze stavebního zákona, z lesního zákona o vodách, nebo třeba teďka zúžení typů staveb, na které se vztahuje řízení EIA, to znamená posuzování vlivu na životní prostředí. Zkrátka, co není v těch evropských předpisech, tak existují státy, které tam prostě veřejnost nepustí. A pak to vede k tomu, že veřejnost vůbec nemá vliv na svoje okolí, a je z toho vlastně frustrovaná a tím méně se pak zajímá o tu politiku, protože to prostě frustruje ty výsledky, které přichází. Takže myslím si, že je důležité na to myslet při té přípravě předpisů a pak i třeba můžeme dělat nějaké informační portály, protože bohužel v současnosti je získat třeba v češtině údaje o klimatické změně je velmi obtížné a o těch dopadech na přímo tady na Českou republiku. Ty výzkumy sice existují, ale bohužel nejlepší čeští výzkumníci publikují v angličtině a častokrát se to vlastně ani nepřeloží do češtiny, a když už, tak je to třeba za jenom v těch impaktovaných časopisech, ke kterým se normální člověk nemá vůbec šanci dostat a vlastně není nikdo, kdo by se tomu nějak systémově věnoval a ty informace ve srozumitelné podobě lidem předával. Takže tam vidím další potenciál, kterým bychom se mohli věnovat. Probrali jsme už CO2, možná okrajově ještě trošku vodu. Jsme tady dneska na vodě. Jak vnímáš jako tohle téma? Tak jak jsem teďka viděl, že už ho začíná vracet na stůl i hlavní politický konkurent, ano, kteří z toho teda trošku jako udělali paskvěl a věnují se spíš nějakému vodovodnímu rozvodu, než vůbec tomu zadržování vody v krajině. Jak to vnímáte, tohle téma vy? No, myslím, že problematika sucha už se souvisí s tou problematikou globálního oteplování, kterou jsme už víceméně probrali a myslím si, že jako rozebraná i v té veřejné sféře. Zase doporučuji srovnat si třeba, co říkají různí politici na debatě, třeba Asociace soukromého zemědělství, což jsou ty největší, ty majitelé největších ploch, versus co říkají pak třeba na debatě Hnutí Duha, což je zase ekologické sdružení, tak jako porovnat, co ten samý politik slibuje různým voličským skupinám, tak to myslím, bude hovořit za vše. To, o čem bych radši chtěl mluvit, je voda, ať už spodní voda, nebo jinak filtrovaná pitná voda a to, co v ní je, protože momentálně máme drtivou většinu zdrojů kontaminovanou, ať už mikroplasty nebo reziduji pesticidů a i spoustu dalších látek, které dosud neumíme ani z té vody vyfiltrovat a třeba se ani neměří. Nemá to nutně třeba nějaké fatální zdravotní dopady, respektive nevíme, jaké dopady to bude mít a rozhodně je to něco, na co bychom se měli soustředit. A je třeba zajímavé, že rámcová vodní směrnice nám uložila do 10 let dosáhnout takzvaného dobrého stavu vod. A my máme pořád ještě toky, které jsou v té úplně nejhorší kvalitě. Já jsem se tomu věnoval docela výrazně v Ústeckém kraji, kde byly nadále pořád do kolečka povolovány třeba vypouštění odpadních vod bez čištění. Prostě zvlášť z menších obcí. Ale i třeba Severočeská vodárenská společnost měla některé výústí, které prostě neprocházely kanalizací a všechno se spláklo, tak šlo rovnou do Labe. A to pak samozřejmě přispívá, kromě kontaminace, ať už mikroplasty nebo nějakými třeba antibiotiky, antibiotická rezistence,
A tady prostě celá země nedodržujeme evropské právo a nikoho to jako příliš nezajímá v té české úrovni. Takže to je zase něco, čeho by se měli politici ujmout a co pokud budou v Evropském parlamentu, tak rozhodně budou řešit. Výborně, skvělý. Já se ještě zeptám, třeba tady sedí docela početné publikum dneska na tohle téma. Máte někdo nějaký dotaz? Ano. Tak já nevím, já jsem šel trošku později, nevím, jestli jste se bavili o tom, že se plánuje v podstatě dostavba Dukovan 2 jako jedna elektrárna. Tak co si o tom myslíte? A ještě jako k čemu vás ne to, že v podstatě jsme na tom s tou energií z obnovitelných zdrojů tak špatně, že odpovědě Německo a tak, protože jsem slyšela, že na to máme potenciál, ale prostě kryt vás ne. To je poměrně složitá otázka. Je třeba si říct, že vlastně žádný zdroj energie není úplně čistý. Protože prostě větrné elektrárny, kromě toho, že hyzdí krajinu, tak prostě zabíjejí ptáky, kteří tam migrují. A tady v České republice už máme výzkumy na to, že úplně vyhubili prostě populaci ptáků v okolí, včetně třeba zvláště chráněných. Vodní elektrárny zase usmrcují ryby a častokrát tvoří migrační překážku, přes kterou se prostě nedostanou. Solární elektrárny jednak zabírají půdu a častokrát jejich výroba a následné nějaké zpracování po konci životnosti je ekologicky náročnější, než kdyby se ta elektřina vyráběla z uhlí. A samozřejmě jaderné elektrárny jednak jsou ekonomicky nevýhodné a jednak nevíme, co pak s vyhořeným jaderným palivem. Takže jako každý zdroj má nějaká svoje negativa a já si myslím, že Evropská unie k tomu přistupuje v současnosti dobře tím způsobem, že říká, dosáhněte určitého podílu obnovitelných zdrojů energie nebo třeba čistších zdrojů energie, než máte teďka, a nechává na těch členských státech, jaký zdroj si vyberou, protože prostě v každém členském státě ty podmínky jsou jiné a nějaký jiný zdroj tam může mít úplně jiné dopady než nějaký jiný. Ale jako rozhodně se nedá říct, že třeba obnovitelné zdroje energie by jako byly čistě prospěšné, protože i ty mají nějaké negativní dopady. Takže z tohohle důvodu já se vlastně nemůžu nějak konkrétněji vyjadřovat těm Dukovanům, protože můžu jako říct, že za sebe neumím si představit, že to bude ekonomicky výhodné, ale my se snažíme dělat politiku založenou na datech a ta data k tomu prostě já nemám. Takže zároveň jako nemůžu tu jadernou energii úplně odsoudit, protože patří k těm ostatním. A teď jde o to vyhodnotit ty dopady, prostě, které z těch zdrojů energie bude horší. A co se týče toho, proč jsme na tom v České republice špatně, no, protože vládu to nijak nezajímá. A to bylo vidět prostě i třeba na tom, jaký problém jsme měli se solární energií, jakým způsobem jsme prostě vzali ten obecný předpis a pak si jako tady řekli, masivně podpoříme solární energii. A stejné je to i třeba s biopalivy. Prostě my jsme klidně mohli investovat do elektromobilů a místo toho jsme se rozhodli pro biopaliva první generace. Je to prostě tím, kdo v současnosti vládne a kdo určuje ty české politiky. Takže se to spíš jako řeší na české úrovni? No nemyslím si, že ten problém s tímhle by ležel na Evropské unii. Myslím si, že je to čistě tady česká věc. Já bych se ještě zeptala ohledně masového kácení stromů kvůli kůrovci, ale někdy se mi zdá, jestli to není skutečně jenom výmluva a jestli se to nedá řešit tedy nějakým jiným způsobem, místo toho, aby se to takhle ve velkých plochách vykácelo. A stejně tak i kácení ve městě, kde neustále dochází k tomu, že i jako Praha 6 třeba u nás dá pokyn pokácet strom bez povolení a když už je pokácený, tak tvrdí, že byl nemocný. No to je víc dotazů, kdybych vám náhodou na nějaké zodpověděl, tak ještě mi to připomeňte. Co se týče toho kácení kůrovce napadených porostů, já sám jsem proti němu bojoval v rámci správních řízení, protože častokrát se dělo, že třeba ty stromy byly pokácené a pak se tam nechali ležet, aby ten kůrovec vylítal a pak se odvezli. Teďka to vypadá, že dokonce tam bude nějaké trestní stíhání v rámci českých lesů, že to nebylo úplně správně zvládnuté, respektive někde to bylo možná úmyslně šířeno, aby se zvedly ty výnosy z pokáceného dřeva. To samozřejmě spekuluju, záleží, jak to posoudí policie.
Národní park České Švýcarsko se teďka rozhodl, že úplně přestane kácet. Samozřejmě, když se přestane kácet, tak jako je negativní to, že se ten kůrovec prostě rozšíří, jakože to nějak nedokážeme tomu zabránit. Ty lesy, no ty stromy zahynou, nicméně tím, že tam budou stát ty mrtvé stromy, tak to umožní rychlejší obnovu toho lesa a přirozenou obnovu. To znamená, nebude to ta monokultura stejně starých stromů, stejně daleko od sebe, které jsou nejnáchylnější, ale už tam vznikne takový porost, který bude odolnější vůči kůrovci. A zároveň i to mrtvé dřevo je v krajině důležité, protože zase hostí velkou škálu i zvláště chráněných druhů živočichů, kteří tím, že prostě když se vidí suchý strom, tak se musí okamžitě pokácet, tak už nemají ty biotopy, ve kterých být. Takže záleží zase lokalita od lokality, ale obecně jako nějaké široké vykácení všeho porostu nakonec může vést k tomu, že se ten problém bude akorát opakovat pořád do kolečka. Může být prostě lepší tam ten porost nechat a nekácet. Co se týče stromů obecně, tak u nás rapidní rychlostí klesá počet stromů. Konkrétně Arnika k tomu dělala výzkum na alejích u silničních komunikací, kde zjistila, že po tom, co se strom vykácí, tak je tam vysazen nový zhruba jenom v polovině případů, s tím, že ta náhradní výsadba ne vždycky doroste, to znamená, ten mladý strom může třeba po pár letech umřít, takže ta reálná obnova může být třeba jenom čtvrtina stromů z těch vykácených. A já jsem se poměrně široce věnoval problematice kácení dřevin v Ústeckém kraji, takže tam jsem měl příležitost vidět ty povolovací procesy v jednotlivých městech i v jednotlivých malých obcích, takže mám jako ten tu širokou škálu dat a můžu říct, že ta míra obnovy je ještě horší než v té volné krajině podél komunikací. Myslím si, že to bude třeba kolem nějakých 5-10% těch stromů, který se podaří po nějaké době obnovit. Protože buď třeba náhradní výsadba není ukládána vůbec, nebo je ukládána nevhodně, nebo o ní nikdo nepečuje, takže po pár letech uhyne a vlastně nikdo už se o to nestará. Tak a teď se omlouvám, co byla ta třetí otázka ještě. Jakým způsobem vlastně postupovat, když zjistíte, že zaprvé jsou označeny stromy ke kácením, takže se snažíte proti tomu vystupovat, ale nebo se stane, že jsou pokácaný i hned a když přímo při té akci k tomu přijdete, tak vám řeknou, že ten strom byl nemocný a zmizí. A i když se ptáte třeba na Praze 6, kde s tím máme zkušenosti, tak řeknou, že to byly nemocné stromy a vlastně nemáme přístup k žádným materiálům, aby jsme zjistili, jestli je to pravda nebo ne, jako normální občan. Stromy rostoucí mimo les tak mají poměrně silnou zákonnou ochranu a to jsou řízení, kde se ještě pořád může účastnit veřejnost. Takže tam bych doporučoval buď kontaktovat nějaký spolek ekologický, nebo prostě najít další dva lidi a takový spolek založit. A ten se pak může účastnit všech řízení a úřad mu musí oznamovat všechna řízení o povolení kácení, které vede. A ten spolek pak má normální postavení účastníka řízení. Může prostě podávat námitky, může podávat odvolání, může dokonce to dávat k soudu. Mně se i podařilo takhle třeba zastavit, že bylo i vydáno předběžné opatření soudu, že se nesmí kácet a nakonec jsme tomu kácení zabránili. Takže tam je tahle široká míra aktivit. Strom se dá pokácet bez povolení pouze v případě, že by přímo ohrožoval buď lidský život nebo majetek ve velkém rozsahu. S tím, že musí to prokázat ten, kdo kácel. Takže v momentě, kdy vidíte, že třeba vám nebylo to kácení oznámeno nebo neexistuje tam prostě nějaké povolení, a vidíte, že se kácí, tak doporučuji jednak zavolat městskou policii, která ztotožní toho člověka, kdo kácel, aby bylo prostě do budoucna, když se zjistí, že to bylo nepovolené, tak byla nějaká vazba na konkrétního člověka. A pak podat podnět třeba k České inspekci životního prostředí, že ten strom nebyl ve stavu, kdyby přímo ohrožoval lidské životy. To, že je ten strom třeba nemocný, napadený nějakou chorobou nebo má třeba pár suchých větví, to neznamená, že ohrožuje lidský život. Protože i kdyby to byly velké větve, dá se ořezat ty větve. Vždycky se ve velké většině případů se o ten strom dá pečovat spíše, než ho okamžitě pokácet. Takže doporučuji prostě zaevidovat na místě, kdo káce, prostě městské policie a podat to na Českou inspekci životního prostředí, která pak už může s odborným zázemím posuzovat, jestli ten strom byl nebyl nemocný. Případně si můžete ještě vyfotit ten strom, jak se kácel, třeba jak vypadá ten kmen nebo jak vypadá ten strom, tak o to silnější pak ten případ bude. Ale nejdůležitější je na tom ta prevence, vůbec účastnit se těch řízení povolovacích, kde se podrobně zkoumá stav těch stromů a podává tam námitky. Zvláště
na menších obcích, což vím, že teda není váš případ, ale zmíním to, na těch menších obcích tam prostě neexistuje žádný odborný prvek v tom řízení. Je to, že někdo, kdo nemá nějaké odborné vzdělání, požádá o kácení stromu a starosta, který nemá ani právní, ani to odborné vzdělání, péče o stromy, tak to kácení povolí. A prostě není tam žádný ten prvek, který by řekl, ale tenhle strom se prostě vůbec kácet nemusí. Takže od toho je tam vlastně ta účast veřejnosti, která má teda velmi široké pravomoce, ještě zůstaly zachovány v téhle jedné úzké oblasti, ale zdá se mi, že zas tak široce to využíváno není, bohužel. Takže pokud máte třeba čas a zajímá vás to, tak doporučuji buď kontaktovat nějaký spolek, nebo se pokusit nějaký založit. No, my tam máme spolek, ale vlastně nikdo se tomu intenzivně nevěnoval. Teď se to šíří, protože kolem Veleslavinského zámku se dějou věci a tam to vlastně vypadá, že to vykrátce ještě daleko víc. Tak jo, prostě proto se na to ptám. Tak případně mě pak můžete kontaktovat a i třeba můžu pomoct nějakým způsobem s argumentací nebo čím takovým. Nemůžu samozřejmě slíbit, že se budu věnovat tomu řízení jako potáhnu to sám, ale můžu tam přinést nějaké... Stačí ty kroky, takhle jak jste vlastně naznačil, to by byla ráda. No třeba kdybyste se rozhodla založit spolek, tak třeba Frank Bolt, nezisková organizace, k tomu má docela pěkný přehled a má vzorové dokumenty, takže je to poměrně jednoduché, prostě stačí se stáhnout ty vzory a od momentu, kdy se rozhodnete založit spolek, až po moment, kdy se rozhodnete, že se budete účastnit řízení, tak vlastně na všechno existuje poměrně přehledný návod, který vás tím postupem provede, že vlastně ani nemusíte otevřít zákon a něco tam složitě studovat. Já bych měl dotaz, já jsem poslední dobou, tohle téma je takový jako hodně pesimistický, ale já jsem poslední dobou tu tam zahlídnu v novinách nějaký novinky o nějakých startupech nebo projektech typu Ocean Cleanup nebo tak. Mě by zajímalo, jestli některým z těch projektů dáváš nějakou jako šanci na to s tou situací reálně něco udělat, nebo jsou to fakt jenom kapky v moři. Jsou takovýhle projekty, které jsou čistý podvod, že vlastně v reálu nic nedělají. Zároveň jsou projekty, které reálně mají potenciál vyčistit ten odpad, který plave na hladině. Takže jako rozhodně si myslím, že to má potenciál, je potřeba sledovat, jako o který konkrétní projekt čištění oceánu jde, protože kolem toho byl velký boom a ne každý to využil s poctivým záměrem. Ale problém je, že s tím, s plastem menších velikostí a zvlášť s tím, který neplave už na hladině, ale je v menších částech, tak to vůbec nic neudělá. Zatím nikdo nevymyslel, jak vlastně oceán vyčistit od těch mikroplastů nebo těch prostě menších částic, které neplavují na hladině a nedají si jednoduše zachytit a recyklovat. A je nějaký projekt třeba nejenom na čištění oceánu, nebo je nějaká, který by měl vizi, která by tě třeba zaujala, co si myslíš, že by mohlo fungovat? Já si myslím, že jako politik bych neměl úplně jako podporovat konkrétní projekty, spíš říct, že je to jako dobrý směr, který mít a vytvářet to prostředí pro to, aby takové projekty mohly uspět i třeba s podporou Evropské unie, než jako říkat, tenhle jeden konkrétní projekt se mi líbí. No, takže na tohle s dovolením odpovím až třeba po záznamu a ne. Ano? Ještě krátce jste tady zmiňovali tu uhlíkovou daň. Tak jakou základní podobu byste podpořili, jestli by se měla týkat jako veškerého importu do Evropské unie? Určitě by bylo dobré nějakým způsobem tlačit na ostatní státy, na ten import, protože není možné jenom tady v Evropské unii si říct, že my teda budeme dodržovat nějaké limity a vlastně můžeme exportovat tím pádem všechno to znečištění do ostatních států. Neumím to v současnosti říct, protože na to myslím ani nebude v současnosti existovat nějaký výzkum, nějaká analýza, jaké by to mělo dopady a jestli by se to mělo vztahovat na veškerý import. Nicméně intuitivně mi to přijde jako dobrá věc. Ale neříkám, že to budu prosazovat, protože snažíme se dělat politiku založenou na datech a když ta data zatím neexistují, tak prostě nemůžu říct ani tak, ani tak. Vím, že to není asi voličsky úplně populární, jako populárnější by bylo zavedu uhlíkovou daň a bude si dostávat na všechno,
ale to prostě zodpovědně nemůžu teďka říct. A není to nějaká výmluva, je to prostě, že objektivně ta data neexistují. Ještě tady jeden dotaz, to je zase jiný témat. V programu máte, že se budete zasazovat o prodloužení životnosti výrobku. Tak jak toho dosáhnout, jako jestli dávat nějakou delší záruční dobu nebo jestli nějaký jiný postupy? Úplně ten nejjednodušší krok je zvýšit zákonnou záruční dobu, protože pak si najdou ti výrobci sami způsob, jak ten výrobek upravit takovým způsobem, aby vydržel minimálně po tu záruční dobu. Protože v současnosti jsou ty výrobky navrhované tak, aby měly nějakou určitou omezenou životnost, pokud přirozeně nezastarávají, a aby si pak ten, aby třeba nešli opravit nebo šli opravit velmi obtížně. To se týká zvlášť třeba systému Apple, který má tam i patentované součásti, které prostě nejdou nikde jinde sehnat. A vlastně kromě tím jako neříkám, že Apple je jediný, kdo to dělá, ale je v tomhle tom jako nejznámější, že jeho výrobky je extrémně obtížné opravit, protože třeba neexistují ani specifikace toho a je to takový pokus omyl ze strany lidí, kteří se to snaží opravovat nezávisle. Pak je samozřejmě tady ten autorizovaný obchod, který má všechna ta data, má všechny ty patentované součástky, ale výměna součástky za 3 koruny tam pak reálně stojí třeba 1500 korun. Takže to je jako jedna cesta i taky umožnit opravy. A další cesta je přímo zakázat, dejme tomu, a teď neříkám, že to je závazný návrh, ale třeba zakázat takovou situaci, kde ve výrobku bude jedna součástka, která by měla výrazně nižší životnost než ty ostatní součástky. Aby se nedělo to, čemu se lidově říká kurvítka, kdy prostě je tam jeden prvek, který je navržený k tomu, aby se po nějaké době rozbil. Jak se to říká? Kazítka se tomu slušně říká. Takže ještě nějaký dotaz případně? Ano? No, vy jste říkal, že teda ty nějaký směrnice nebo jako nějaký zákony v té Evropské unii jsou, ale každý stát se to nějak jako pojme podle sebe. Tak jestli si nemyslíte, že by to mělo být víc přísnější, řekněme, nebo tak, protože jak vidíme tady na našem příkladu, tak jako my toho děláme méně než jako ostatní státy. A jak moc je jako v tom Evropská unie jednotná a jako když už, aby měla, řekněme, na tom poligování to politiky nějaký slovo, tak musí být to jednotná a mi nepřijde, že by úplně byla ohledně teplování, ohledně globální oteplování, ale když prostě třeba v Německu, že jsou nějaký, nevím, ty plasty řeší, že se dokážou, můžou. Jsou tam ty vratný plastový láhve, přitom my tady tu změnu jsme neprovedli a kromě té šíření té osvěty, co plánujete dělat, tak jestli co ještě byste prosazovali v té Evropské. Tady je třeba balancovat nějaké ty základní cíle, na kterých se všichni shodnou a které je možno přijmout, versus nějakou autonomii státu, protože jakmile se ty cíle dají moc přísné, tak všichni budou říkat, Evropská unie nám tady diktuje a pak to bude mít tu odstředivou tendenci, že naopak státy budou vystupovat z Evropské unie, protože nikým nevolený Brusel nám tady něco diktuje. Takže myslím si, že vlastně jako informovanost lidí může být to, co jako nejlépe povede třeba k boji s klimatickou změnou, protože lidé si uvědomí, že je to pro ně důležité a ten stát se pak bude chovat jinak. Evropská unie obecně stanovuje jenom nějaké cíle a nechává těm státům prostor, jak je dosáhnout. Když ten stát je nedosáhne, což je třeba příklad znečištění ovzduší, tady v České republice stabilně porušujeme jak ty evropské, tak i ty národní zákonné cíle, tak Evropská unie má způsob, jak to vymáhat. Může zahájit řízení o porušení povinnosti, podat na stát žalobu k Evropskému soudnímu dvoru a pokud Evropský soudní dvůr konstatuje, že ten stát nedodržuje nějakou povinnost a ani v nějaké dodatečné lhůtě ji nesplní, tak pak může ukládat tomu státu pokuty. Takže má velmi silný nástroj, jak ty státy donutit se tím řídit, nicméně ze stejného důvodu, který jsem zmínil na začátku, ho zase tak moc nepoužívá, protože vnímá to jako nějaký poslední krok a jenom v těch extrémních případech, jako třeba kácení v běloruském pralese, pokud mám zůstat v té oblasti životního prostředí. Zatímco třeba
u kvality ovzduší ta žaloba na Česko podána nebyla. Právě proto, že prostě Češi v současnosti jsou nejeuroskeptičtější národ a v momentě, kdyby se takhle objevovalo více a více věcí, kde nás Evropská unie musí k něčemu nutit, tak hrozí riziko, že prostě z té Evropské unie odejdeme. Já si myslím, že politiku lidem nelze cpát do chřtánu a musí být přesvědčený o tom, že ta politika je správná. Takže proto si myslím, že to nejdůležitější, co tam můžeme udělat, je přenášet ty informace a komunikovat s lidmi. A že to povede k tomu, že následně ty národní cíle se budou zvyšovat a bude se to snadněji prosazovat. Myslím si, že kdyby jsme na evropské úrovni prostě prosadili třeba cíl 50% snížení emisí v osobní dopravě, tak prostě tady v České republice se okamžitě objeví velká kampaň, jak nám zvýší se ceny osobní dopravy a auta, jak se v tom Bruselu zbláznili a žijou v nějaké slonovinové věži, kde mají třikrát větší platy a že my si to nemůžeme dovolit a měli bychom se Evropské unii okamžitě odejít. Takže je potřeba to nějak zkrátka balancovat, nemám na to jednoznačnou odpověď. Je možné, že třeba větší cíle by Čechy nedonutili odejít, nebo že by Češi na tu kampaň nedali, ale s tím, co se děje v poslední době, tak tomu úplně nevěřím. Tak jmenuje se to ten dnešní pořad Udržitelná hodinka. Už je to hodinka právě teďka, tak možná bych jenom to chtěl zakončit něčím jako apel tvůj vůči voličům, když tady dneska máme na druhé straně streamu, co bys si chtěl vzkázat, jestli máš něco, s čím bys si na ně chtěl apelovat? Já bych jim chtěl vzkázat dvě věci. Jednak to, že Evropská unie jsme my. Prostě všechny orgány Evropské unie, ať už je to komise, kde je prostě jeden člověk z každého členského státu a vyslovují důvěru rada a parlament, nebo je to Evropská rada, kde jsou ministři z jednotlivých členských států, nebo je to ten Evropský parlament, který se volí přímo. Tak ve všech orgánech máme zastoupení a je to volené zastoupení. Takže my sami máme zodpovědnost za to, co se v Evropské unii děje a jak ta Evropská unie vypadá. A od toho tady jsou evropské volby, které bohužel mají nejnižší volební účast ze všech voleb. A Česká republika má dokonce jako jednu z nejnižších volebních účastí v celé Evropě. Takže to je možná i trochu výhoda, ale pro voliče, protože každý hlas má o to větší váhu a na každém hlasu záleží. Takže bych chtěl prosit každého, komu záleží nejenom teda na životním prostředí, ale i na všech ostatních tématech, kterým se věnujeme, ať přijde k volbám. Děkuji moc Lukášovi za dnešní debatu, protože myslím si, že tam bylo strašně moc zajímavých věcí a pro vás ostatní, dnes seďte doma, zvedněte se, běžte k volbám, dá se toho spousta změnit a pokud se to vydrželo až doteď, děkujeme. Můžete samozřejmě pokračovat s dalšími našimi streamy během dnešního dne a ještě jednou moc děkuju všem vám i u obrazovek, i tady u nás na Portix. Díky.